Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je energetický odborník, ekonom, pan inženýr Ivan Noveský. Pane inženýre, dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem posluchačům i vám, pane kapelán. Tak. Těším se na diskuzi. Já taky. Takže, pane Noveský, vy jste varovali už v loni v Příčovech a už předtím jste varovali, že tady bude energetická krize, že tady budou drahé energie. A já bych řekl, že i přesto údajné, teďka tady dělám prstama uvozovky, zastropování těch cen, tak lidé jsou v podstatě šokováni těmi ohromnými nedoplatky, které dostávají. Jak to bude pokračovat dál, jak to, teď už to nebudou moci ti lidi zaplatit. Tady ti obyčejní lidé pracující, ne ty zbohatlíci, ty na to mít budou, že jo? No, pane kapele, dotaz zní, koho z vlády to vůbec zajímá. No, no a to je dotaz, na který já vám neumím odpovědět. Zajímá to nás takzvané dezoláty, protože nás zajímá, jak to vypadá s ekonomikou, jak to vypadá s energetikou. My jsme ten spolek, který se jmenuje Energie není luxusní zboží, jo, Váďa Štěpán, Pavel Janeček, Hynek Ben, jo, inženýr Novák a další. A snaží dobu vládu varovat a vládě pomoci, aby se s tím něco udělalo, protože takhle to dál není únosný, protože to likviduje průmysl, likviduje to občany, vlastně je to vlastně, řekl bych, záležitost, která je opravdu obecně nebezpečná, obecně škodlivá. Vy jste zmínil průmysl, to je veliký, veliký problém, protože já už jsem se dočetl na mainstreamu, že jsou některé fabriky, které za prvé snižují výrobu a za druhé dokonce úplně mají zavírat tu výrobu. To se tady můžeme dočkat toho, že ta spirála smrti, jak jsem to někde četl nazvané, ekonomická spirála smrti, takže nám tady totálně zlikviduje průmysl, především automobilový, který byl vždycky takovou hnací silou ekonomiky. No tak to jsou dvě věci, pane kapale. Tady je jedna otázka, ta zásadní, kterou jste položil, jestli ty ceny, ty šílené ceny, které jsou daleko vyšší, než jsou v Evropě okolní. Ano. Jo, a přitom my jsme třeba v elektřině, jsme jednoznačně exportér elektřiny stále. A druhý problém je vlastně to, že ten automobilový průmysl nám nelikviduje ani tak ty ceny. Ten nám likviduje takzvaná elektromobilita, jo, což je další nesmysl, když už dneska začali chápat, i tuším v Norsku a já nevím, kde všude začali chápat, že ta elektromobilita je nesmysl, tak my naopak se k ní teďka jsme se přimkli a chceme být elektromobilní za každou cenu, i za tu cenu, že nebudou nabíječky, za tu cenu, že to bude šíleně drahý, nebude elektřina, protože elektřina, ty zdroje se snižují a naopak stoupají jaksi pořád touhy potom mít větší spotřebu v elektromobilitě. A jenom třeba Německo, když si vezmeme Německo, které si odstavilo teďka poslední tři jaderné zdroje, my mimochodem usilujeme s inženýrem Novákem a s dalšími o to, aby se podařilo tyhle ty jaderné zdroje dostat do českých rukou, tak jako hnědouhelné a uhelné zdroje v Německu si koupil koncern EPH pana Křetínského, čili český koncern. Tak se snažíme tyhle ty jaderné elektrárny dostat do českých rukou. Například to, že by to byla částečná úhrada válečných reparací, které nám dneska Německo dluží. Ano. Jo, a v tom Německu tam je dneska nějaká spotřeba řádově kolem 500 terawatt hodin za rok. Jo? Když se vezmete, u nás je spotřeba 60 terawatt hodin za rok, u nich je spotřeba 500 terawatt hodin za rok. Jo? To je tak pro srovnání. Ale oni uvažují, že budou mít v roce 2030 600 terawatt hodin, jo? Čili že to o 100 terawatt hodin, což je daleko větší, než my vůbec máme dnešní spotřebu, takže to o těch 100 terawatt hodin zvednou ještě. A přitom odpojují zdroje a chtějí se odpoutat i od plynu.
I když teda z okolností zrovna dneska jsem se dočet, že ty hnědorudozelení šílenci v Německu, jako je ten Scholz a Habeck a další, ano. Takže konečně pochopili, že ten zákaz plynových kotlů je tak trošičku sebevražda, respektive vražda mnoha německých občanů. No, takže ona, ta situace je velmi komplikovaná, není jednoduchá. My upozorňujeme jenomže tu vládu v podstatě, já se obávám, že je dost neupozornitelná. Že je velmi dost neupozornitelná, protože některé ty věci buď to nechápe, nebo nechce chápat, což je oboje velmi špatná, velmi špatné hodnocení. A nejenom to normálním státě, v normální společnosti, když někdo dělá nějakou funkci a neví si s tím rady a teď se objeví nějaký odborník, který mu v dobré víře jde a chce mu poradit, tak je úplně běžné, že normálně uvažující člověk řekne, dobře, pojďme si sednout a poraďte vy jako odborník, co bychom měli dělat, ale oni vás jenom uráží, nadávají vám do dezolátů a do proruských trolů. Pane Noveský, já naprosto nechápu, co má problém s energetikou a s financemi, s ekonomikou, co má společného s Ruskem. No takhle, je to perfektní záminka. Jo. Tam ten konflikt na Ukrajině je opravdu záminka, je to taková mantra, protože za všechno může, oni začínají s tím, tato vláda začíná s tím, že za všechno může Babiš. Ano. A pak to rozšířili, protože ten Babiš byl málo, že jo, to je jako těžko, tak to rozšířili na to, že za všechno může Babiš a Putin. Jo, takže teď se ještě očekávat, kdyby náhodou opravdu ve Spojených státech vyhrál Trump, tak můžou nastat dvě varianty. Za prvé, za všechno bude moc Babiš, Putin a Trump, a nebo Trump udělá to, co slíbil, že ukončí tu válku na Ukrajině, to nesmyslné zabíjení, a že to ukončí během jednoho dne, což v podstatě ten Zelenský, nebo jak se tam ten člověk jmenuje, tak ten poslouchá na slovo, takže pokud mu to americký prezident nařídí, tak to ukončí během jednoho dne a zastaví se to vraždění těch nevinných lidí, ať už na ukrajinský či ruský straně. Ano, to je obrovská tragédie, ale nevyřeší to ten problém, protože tady ta Evropská unie tvrdošíně, naše paní Pekarová, předsedkyně sněmovny, tak se byla hrudě v prsička a říkala, že až skončí ta poslední smlouva s ruským ropovodem Družba, takže budeme naprosto odstřiženi od těch zlých ruských zdrojů. Takže my budeme, co říkáte na to, že my budeme kupovat od největšího vývozce ropy do Evropy, která je dneska Indie. Pane Kapale, tady je jeden zásadní problém. Jo? My jsme se odpojili od ruského plynu, ale jenom v podstatě formálně. Ano. No, protože letošní zimu, která zimou nebyla, jo, takže zimu nezimu bych řekl, jsme přežili díky dvěma aspektům. Jeden aspekt byl ten, že zima nebyla. Ano. Což je v zimě dost podstatná náležitost, když mezne nebo nemezne. A druhý aspekt byl to, že tady byl ruský plyn v zásobnicích. Ty zásobníky byly plné ruského plynu. To znamená, mě se ptal nějaký novinář a říkal, no a vy jste říkali, že nepřežijeme zimu. Já říkám, bez ruského plynu. Já říkám, no my jsme ji přežili, protože zima nebyla a přežili jsme ji, protože tady ten ruský plyn sice nebyl z přímých dodávek, ale byl z těch zásobníků, jinak bychom to asi nepřežili. Tak ten novinář byl takový zklamaný a mě to připomíná ten vtip, který tady říká pan Fiala, jakože budeme energeticky nezávislí. Oni chtějí budovat energetickou nezávislost. Jo? Tak my jsme v elektřině jsme zcela energeticky nezávislí. Jo? V elektřině opravdu my, jak jsem říkal, vyrábíme tady ročně zhruba 85 terawatthodin, zhruba 60 terawatthodin spotřebujeme. Ale z těch 80 terawatthodin, které vyrábíme, je 72 terawatthodin z jádra a z uhlí. Jo, to znamená, my opravdu v tom jádře a v uhlí vyrábíme více, než jsme schopni spotřebovat. Jako myslím tím obyvatelstvo, průmysl, no prostě úplně všechno. Jo? Ano. Čili
72 terawatt hodin je z uhlí a z jádra a spotřeba je 60 terawatt hodin. Jo? Ale co je tam velmi zajímavá věc a proto jsme doteďka energeticky soběstační z hlediska uhlí, elektřiny. Z toho uhlí se v roce 2021 vyrobilo nějakých 45% elektřiny. Ale pozor, v roce 2022, jak se snižuje, jak se zvyšuje ta ekologie a snižují emise, tak se vyrobilo 48,5%. Čili v roce 2021 se vyrobilo 45%, v roce 2022 48,5% z uhlí. Jo? A dneska nám teda, a tomu musíme zabránit, všichni lidi, všichni občani, musíme zabránit tomu, aby se odstavovaly ty uhelné elektrárny, protože pokud dneska vyrábíme půlku elektřiny z uhlí a pokud nám někdo říká, že v roce 2033 prostě budeme bez uhlí, tak to znamená, že budeme tady mít blackouty. To ano. Prostě se nedá. Nedá jak si vydržet. To prostě nefunguje takhle. Jo? A to je otázka elektřiny. Navíc je tady další aspekt, a to je Evropská unie, která zavádí ty povolenky pořád. Nejenom teda, jak říkal pan premiér Fiala, že jo, zrušíme povolenky, tak nakonec ve finále se nejenom nezrušily povolenky, a navíc ještě přijeli s dalším rozšířením, jako s velkou slávou, jak se to podařilo krásně rozšířit, jak dále okradou české občany a uplatit povolenky ze všeho, to znamená i z auta, i z vašeho domu, z vašeho bytu, ze všeho, prostě úplně prostě nesmyslná, další nesmyslná daň ve prospěch Evropské unie. Úplně šílený, jo. A teď si vemte, že už teďka, a to jsme deklarovali, to vláda ví, protože to jsme říkali, tohle to jsme říkali v prosinci 2021, abychom si uvědomili, že v roce 2030 budou 95% všech povolenek v Evropské unii platit tři nebohý státy, který to úplně zlikviduje. Jeden z nich se jmenuje Polsko, druhý z nich se jmenuje Rumunsko a hádejte, který je třetí. No my. Bohužel Česká republika. Jak je to, a pane Hovesky, teda možný, že ty ostatní to nebudou platit? No, budou platit a jenom 5%, protože oni pojedou na ty, oni nemají tolik uhlí, jako mají Rumuni, Poláci a my. Jo? Ano. Takže oni to omezují, že jo, Frantici ty jedou na jádro, Němci ty jedou na plyn, takže z toho to vycházelo, teď teda ten plyn nemají a zase přemýšlejí špekou, jak by to udělali, to bude další otázka, navíc teďka si postavili, tuším, asi už mají, ne, oni nejsou postavení, jsou v podstatě zakotvení, tři terminály na LNG, na ten skapalněný plyn, který vlastně se bere, že jo, ze státu, z Ruska, jo, a něco myslím i z Kataru sebe, jo, takže vlastně z těch tří destinací, jo, takže, protože na ten ruský LNG není třeba žádný embargo, jo, my jsme chytří, my jsme si dali na ten lacinej potrubní plyn, jsme si dali embargo, ano, že jo. Ano. Takže pro vaši informaci, mám tady třeba data z 16.5., ono se to ale výrazně nemění, takže jenom pro vás a pro posluchače, přes Ukrajinu stále teče za obrovský peníze ruský zemní plyn do Evropské unie. Sice ho neteče tolik, ono ho teklo kolem 100 milionů kubíků denně, dneska teče jenom 40 milionů kubíků denně, jo? A jde to přes velký slovenských hranicích, ale bohužel to vůbec nejde na Langhot, což je ta původní trasa, protože přes Langhot to pak šlo dál na White House, jo, do západního Německa a nahoru svatý Kateřin, nahoru svatýho Šebestiána do východního Německa. Jo. Takže dneska to teče, těch 40 milionů kubíků teče na Slovensko a ze Slovenska teče, hádejte kam, no do Rakouska, protože Rakušani jsou normální, Rakušani vědí, že je blížší košile než kabát a že potřebují mít laciné energie. Jo, tak jako to vidí Slováci. No a samozřejmě část toho plynu teče ještě do Maďarska a potom část teče do Itálie, takže ono to, prostě ta Evropská unie se chová jako správný hospodář, na rozdíl od zločinců v české vládě. No tak to znamená, že my můžeme čekat další růst plynu. Cen plynu.
Takhle, teďka ten plyn klesá. Je otázka, co to udělá na podzim a je otázka, protože vím, že Němci mají nakoupeno obrovské množství plynu z toho drahého LNG, jo, opravdu drahého LNG a budou to chtít udat, to znamená, komu to udají, že? Udají to do České republiky, protože k nám jde vlastně teďka všechen plyn paradoxně pouze z Německa. Přes Německo, ano, ano, ano. No, z Německa, jo, předtím šel ten ruský plyn přes Německo, to oni teda nám dávali tu demokratizační přirážku do toho, že jo, to znamená, oni to kupovali za těch 6 kaček kubík, ale nám to prodávali tak kolem těch, já nevím, 4 a 25 korun za kubík, protože to museli demokratizovat přes Německo, ten plyn. Ale dneska teda jako otázka, jak to bude, protože tam samozřejmě záleží na tom, jaké budou ty dodávky LNG, protože to LNG, to si musíme představit zatímco tím plynovodem to fouká pořád a neustále a průběžně, jo, pravidelně, velmi pravidelně. Navíc je tam takzvaná akumulace v tom potrubí, takže můžete si někde jako to víc jakoby přifouknout a když potom na těch zdrojích, na těch nalezištích to trošku klesne, tak žijete trošku z té akumulace. Jo, jako prostě můžete si s tím hrát, to není jako elektřina, ta to se vyrobí, se musí hned spotřebovat, ano, jo, protože ta se nedá skladovat, ale ten plyn se dá skladovat a navíc se dá skladovat i v zásobnicích, jo, což je taky důležitý. Jo, to znamená, tady vlastně v podstatě to LNG, jak ty lodě přijedou nebo nepřijedou, jak to LNG se na moři, jako se to v roce 21, v roce 22, jak se to často stávalo, že ta loď byla původně určená, já nevím, měla plout do Číny a pak se otočila do Evropy, nebo měla plout třeba, já nevím, naopak do Evropy a otočila se do Číny, podle toho, jak kde kdo víc zaplatil a podobně a jak byla kapacita těch přijímacích terminálů LNG a tak, tak u toho potrubí to není, tam to prostě fouká pořád a třeba přes ten náš, pro ilustraci, přes ten náš plynovod transitní, jak jsem říkal, Kapušany až White House, respektive ta hora svatý Kateřinho a svatýho Šebestiána, ročně přeteklo 55 miliard kubíků. To je pa. Přitom naše spotřeba například v roce 21, jo, byla 9,5 miliardy. V roce 22, díky tomu, že nebyla zima a že byly tak šílené ceny, tak lidi šetřili, někteří mezi, průmysl spadnul, bohužel výrazně průmysl spadnul normálně o 1 miliardu na spotřebě, se spotřebovalo jenom 7,5 miliardy kubíků. Jo? Takže 9,5 v roce 21, 7,5 v roce 22. Jo? To znamená tady opravdu jako přes nás, my jsme byli takový opravdu jediný spojovací můstek po celou dobu studené války, jo, od té doby, co se zprovoznil ten tranzit od 71. roku, 72. roku, jo, tak ten plyn prostě foukal pořád a pořád a pořád, jo. Ano. A bez problému, i když to vypadalo, že každou chvilku začnou padat atomovky, tak nikdy se neudělalo žádný idiotský embargo a takovéhle věci, které jsou absolutně protismyslený a namířený v podstatě zejména proti státům východní Evropy, nikoli proti Rusku, protože Rusko z toho profituje, podívejte se na zisk Gazpromu a další. Profitujou z toho Číňani, profitujou z toho všichni, protože třeba z embarga na ropu, paradoxně třeba, když jste ho vzpomínal tu ropu, tak z embarga na ropu paradoxně velmi profituje Indie, která začala brát obrovské množství ropy a hádejte kdo? Saudská Arábie. Přesně, to by jeden nevěřil. Největší vůbec ropná velmoc, protože Saudská Arábie má tu firmu Saudi Aramco, což je vlastně největší snad podnik na světě, jako nebo nejbohatší. Jo, tak oni prostě kupují od Rusů ve velkém množství ropu. No a kam jí pak dodávají výbuch? Já jako samozřejmě nechci nikomu šát do svědomí, ale kdyby se udělal asi pořádný rozboj, bychom se možná taky divili, co všechno k nám jde. Potom zase jinudy za jinou cenu, že jo? Ano, ano, ano. Přesně tady, to si tady už lidi dělají se legraci z toho, že v podstatě ten ruský plyn, ropa sem proudí přes tyhle ty různé státy. Já jsem se dočetl a právě to jsem říkal, největším exportérem nafty, zpracované ropy, tedy nafty a benzínu do Evropské unie je Indie, která sama nějaké naleziště významný vůbec, jestli vůbec nějaký má, takže to všechno nakupuje levně
od toho Ruska, no a draze to prodává Evropské unie a my jako blbci to tady všechno zaplatíme. No, tak to víte, kdo umí, ten umí, tak oni to umějí demokratizovat. Jak jsme, my jsme tomu říkali, že to Němci demokratizují ten plyn, tak Indové demokratizují ropu, že jo, další věci. Víte mě, víte, co mi to připadá? Já jsem se strašně musel smát a pak jsem teda si uvědomil, že to vůbec k smíchu není. Když jsem se někde dočet, že nějaký řetězec, tuším, že to byl Lidl, doufám, že nepoškodím tím, a doufám, že to byl on. Jo. Takže Lidl prohlásil, že ta kuřata, která prodává, jsou česká, ale že vyrůstává v Polsku. Polsku, ano. V Polsku, jo, že to jsou česká kuřata, která jenom vyrůstává v Polsku. Tak to je podle mě něco takového. Ta ropa je taky vlastně. Ona je to indická, jenom původně teda přišla možná z Ruska, no, tak to je těžké. Přesně tak. No. Ale teďka mi řekněte, prosím vás, kam tohleto půjde dál? V současné době lidi, a to je taky úmysl téhle vlády, teďka všechno to doplácejí z úspor, protože lidi u nás v České republice paradoxně hodně jsou zvyklí škudlit, šetřit, takže mají oproti západní Evropě mnohem větší úspory. No a to je to, co je štve, ty úspory, takže ty lidi to budou platit. Ale jak to bude dál, když už to potom nebudou z čeho mít brát? Teď jsem se dočetl, a to je moje další otázka na vás, že původně jsem četl od Evropské komise, že spalování dřeva na topení dělá ještě víc CO2 než spalování uhlí, takže by se měli zakázat, ještě se nezakázali, ale měli by se zakázat pevná topeniště na dřevo. Na dřevo, a tak dál. Ano, a teď jsem se ale dočetl na nějakém mainstreamu, já nevím, co to bylo za plátek, teda internetovej, že to byl fake, že to nikdy Evropská unie tohle to nenapsala, ale já jsem to tam četl. No jo, takhle, samozřejmě to je jak náš premiér, že jo, ten už chudák neví, co jeden den něco řekne a druhý den řekne něco úplně jiného. Před dvou co říkal, teďka říká něco jiného. A on nelže, on to jenom trošičku upravuje, bych řekl, jo, nebo slibuje, to nemůže splnit. Tohle to je špatně. Víte, s tím dřevem je to fakt problém, jo. Oni existují opravdu studie, které říkají, že ten jemný poletavý popílek, jo, ten prach, který se při tom spalování dřeva vytváří, že je dost nebezpečný. Jo. To je totéž ta biomasa a další věci. Jo. Ono paradoxně opravdu, když se na to člověk podívá, tak co máme bezpečný? Dneska máme bezpečný absolutně jádro. Jo. To je zcela bezemisní. Jádro je opravdu bezemisní. A opravdu jenom ty ekoteroristé, já nevím, němečtí a další, prostě to chtějí likvidovat, protože rádi, že jo, protože když je to bezemisní a to bezpečný, tak to vlastně oni nemají proti čemu protestovat. To je problém, že jo, oni se živějí těma protestama, oni vydírají tu veřejnost a ministerstva a všechno, že jo, to je ten problém. Ale pravda je, že s tím dřevem trošičku ten problém asi fakt je, protože ty studie, které jsem viděl, tak jednoznačně říkají, že to není dobře a že záleží taky na typu spalování, jo. Další, který je velmi nízkoemisní, je v podstatě zemní plyn. Jo, ten je velmi nízkoemisní, on si říká, z toho jsou nějaký noxy, jo, jako, ale to, ale já když jsem poprvé v roce 1991 se dostal do, protože já jsem předtím nemohl jezdit nikam, maximálně tak po České republice na Slovensko, jo, někdy občas do východního Německa, tam to bylo bez problému taky paradoxně. A v 21. roce jsem poprvé vyjel do Londýna a těšil jsem, tehdy jsem tam měl studovat regulaci, jak se u nich reguluje plynárenství, já jsem celý život dělal v plynárenství. No a když jsem se tam dostal, tak jsem se strašně divil, že tam, kde jsou ty londýnské mlhy, že jo. A oni se na mě koukali tak jako útěpně, protože říkají, no vy jste jako z té jako Evropy, z té pevniny, že jo, no a ještě z té východní Evropy, no, jako no, my vám rozumíme, víte, ale my tu máme zemní plyn a tady žádný mlhy nenajdete. Ano. Takže typické londýnské mlhy prostě se zmizely s tím, jak se přestalo topit uhlím a dřevem a ničím vším, což dneska nastává i v Čechách, že se topí čím vším. Ano, no, ano. Tak tam začali topit zemním plynem a tím pádem ty emise výrazně poklesly u nich. Jo? A samozřejmě se zlepšilo výrazně ovzduší, přestaly ty smogy a všechno.
Jo? A u nás paradoxně vláda tím, že umožnila tyhle ty šílené ceny elektřiny, kde je to obzvláště trestuhodné, tím, že ji vyrábíme a vyvážíme a tím, že se nedá skladovat, čili to, co se teďka vyrobí, se teďka musí spotřebovat. To totiž nejde skladovat, jo. A u cen plynu, kde jsme přišli na nesmyslný systém embarga, ten teda se skladovat dá a ten tady bohužel prostě nemáme, tak u nás prostě vláda přinutila mnoho lidí přinutila, že topili a i to z toho plynu a ta obrovská úspora těch půl miliardy kubíků obyvatelstva, že topili tím, co hořelo, čili přestali to třídit, jestli je to plast, sklo, papír, ale jestli to hoří nebo nehoří. Jo. To je ten zásadní problém. Protože my tady na jedné straně pořád Evropská unie mele o ekologii a Česká republika mele něco o ekologii a ve finále to, co nám nejvíc škodí, to jsou právě tyhle ty věci, co tady, když tady hoří to dřevo, když tady hoří hady nějaký, když hoří nějaký boty nebo ani co všechno ty lidi spalujou, jo, prostě tyhle ty šílené věci. A to bohužel potom opravdu dělá neplechu a dělá to velký zdravotní problémy. A upřímně řečeno CO2, já jsem ještě neviděl člověka, kterýho by CO2 zabilo, pokud bylo nějak rozumně i ve vysoké koncentraci ve vzduchu. Jo. Samozřejmě v čistým CO2 se udusí každý, že jo? Ale to se udusí v každém plynu, když tam nemá kyslík. No, ale CO2 jako takový je naopak potřeba pro ty rostliny, protože bez CO2 ty rostliny pochcípají a my teda taky. Jo. Takže... To je pravda, CO2 je základní stavební jednotka pro veškerou vegetaci. No, a když se potom hovoří ještě o uhlíkové stopě, to je taky velká ta škařice, tak největší uhlíkovou stopu paradoxně zanechávají ty skáče, kterýma se svítávají všichni ty ekologové na ty jejich obrovské ekologické konference po celém světě. No. No, to je ekologická stopa, to jsou opravdu obrovské ztráty, to jsou opravdu obrovské emise a všechno. A další emise, když se vozí přes půl světa, sem ráním třeba dřevo a biomasa od někač z Brazílie, když se vozí LNG přes půl světa, ať už se veze teda ze státu, nebo ať si to Američani koupí od Rusu, nebo ať to jede přímo z Ruska, to je úplně jedno to LNG, jo, nebo z Kataru, když to jede LNG těma tankerama, jo. Ano, to je ano, taky obrovské znečištění, to je takový znečištění, že to, i kdyby tady my jsme jezdili autem 24 hodin denně, každý občan České republiky, tak to prostě nedohoníme. To, co udělá jeden tanker za to, je to, co udělá jeden tanker, já nevím, za jednu, za dvě cesty. Jo. Je to tak. Jinak, když jste zmínil ty letadla, já jsem se podíval na radu jednoho z našich posluchačů na ten letový radar, on mi napsal link na to. No já jsem se, pane inženýre, zhrozil. Tady nad Evropou lítá tolik letadel, že to ta mapa vypadala jako mraveniště. Co to musí být za spalin? A vy jste správně řekl, tyhle ty zelený šílenci, ty si lítají tryskáčema, i když tam letějí třeba jenom půl hodiny, jo, mohli být vlakem. No je to no, strašný. A nebo když teda opravdu by chtěl být ekologicky, jak ať sednou na kolo a jedou, že jo? No, jenže to by tam asi nedojeli. Myslím na kolo, na opojedový kolo, jo. Elektrokolo ne, protože já se jako, že jezdí někdo elektromobilem, že jezdí ekologicky. Víte, pokud má doma fotovoltaickou elektrárnu, pokud má baterku a má ostrovní systém, to znamená, nespotřebovává elektřinu ze sítě, jo, a s touhletou elektřinou, kterou si vyrobí v té solární elektrárně a mají v té baterce, tak si nabíjí ten elektromobil, tak jezdí ekologicky. Ale ukažte mi, kolik takových lidí je. Většina těch lidí jezdí na takzvaný zelený proud. A když já jsem se ptal nejmenovaného generálního ředitele jedné velké distribuční společnosti, když jsem mi chlubil elektromobilitou, já jsem v tu dobu jsem dělal prvního místopředsedu energetického regulačního úřadu. Jo. A on se mi chlubil elektromobilitou, já jsem říkal, no a prosím tě, Milane, jak to tam, kde to má výfuk, ty vaše elektromobily? On se mi tak podívá, jako jaký výfuk, že jo? Já říkám, no v Mělníku, že jo, protože tam je nejbližší elektrárna, ze který se to nabíjí, že jo. No a pak jsem ho teda ještě dorazil, to se mu teda už vůbec nelíbilo, ale jinak jsem ho měl, protože je to slušný chlap, ale to jsem si musel šťouknout. Tak mu říkám, no a jak to má dlouhou šňůru takový elektromobil? No tak to už jsem ho úplně dorazil, už nikdy potom se mnou nechtěl o elektromobilitě mluvit, jo.
Ano. Protože ty elektromobily, to je jeden podvod na druhý. Jo. Vemte si jenom třeba to zatížení. Teď lezou na povrch takový zajímavý věci, jak se někteří už začínají bát, protože každý elektromobil je řádově o 400 až o 500 kg těžší než normální auto. Jo. Jo. Protože ty baterky něco vážejí. No a teďka tak. Najednou zjišťujou, že vlastně ty staré parkoviště na to nebyly dimenzované pro ty osobní auta. A že je to najednou přitížení, pokud by tam všude měli stát elektromobil, že je to přitížení a ne jak blázen. To je jedna věc. Další věc, požární bezpečnost. Jo? Protože když vám hoří jeden elektromobil, jo, tak to jako to vy, když jedete autem, tak to podle mýho názoru za celý životnost toho auta nevytvoříte tolik spodin, jako když ten jeden elektromobil zhoří. Jo? Ano, protože ano, to je šílený, co z toho jde. No, máte pravdu, já jsem viděl z Londýna hořet elektroautobus, no, ten to je double decker, tam taky masakr. A to byl masakr, ano. Tam normálně utíkali lidi z baráku, že se bolí, že to chytne barák. Ale další problém, který ta elektromobilita v podstatě přináší, oni, představte si, že jsou města, kdy městský policajti pokutují lidi, kteří parkují pod svými okny u paneláků, mají dlouhé prodlužováky u těch elektromobilů a nabíjejí si to doma ze zásuvky přes noc ten svůj elektromobil, aby si mohli druhý den jít do práce. A oni je pokutují za to, že to je nějaký zakázaný, takže ty lidi v těch činžácích, který si koupili elektromobily, no tak jsou úplně odkecaný. No víte, upřímně řečeno, při vší úctě k těm občanům, kteří chudáci si myslí, že tím že dělají nějakou ekologii, tak speciálně u těch lidí, jako je vůbec nelitu, protože jsou hloupí, bohužel jsou hloupí, a navíc tihleti to přesně právě nabíjejí z těch uhelných elektráren. Jak jsem říkal, půlka elektřiny u nás, téměř půlka, 48,5% se vyrábí z uhlí. To znamená, jako víte, mě to připomíná, já jsem si původně myslel, že je to vtip, a pak mě to jeden Rakušan potvrdil, úplně natvrdo. Když se pouštěl Temelín, tak víte, jak Rakušani šíleli, ano, jak udělali dělali na přechodech, jo, na přechodech blokády a prostě nesmí se to pustit a tak dál. Tak velmi šikovní lidi v Rakousku toho využili a prodávali jim tam filtr, který jim zaručoval, že to zadrží veškeré elektrony z té elektřiny, které pocházejí z atomové energie. Rozumíte, prostě normálně Nobelova cena, jo? Ano. A lidi věří. Tak no přesně, tak to je něco podobného, jako když tyhle ty lidi si kupují zelenou elektřinu, a já jsem to říkal, jak to prostě nás poznáte, to je jako vy se díváte na tu elektřinu, jak běhá těma drátama, má to zelený ocásky, nebo jako jak to poznáte, jo? Protože to je úplný nesmysl, že jo? Protože ta elektřina prostě to je prostě technický nesmysl. No, to je stejný, jak když ty Rakušani prostě si dávali filtry, aby jim tam nepronikla ta atomová elektřina. Je to nesmysl. Lidi chtějí, svět chce být klamán a tyhle ti vykukové říkají, tak ho tady klamme. Ale je to biznis, spoustu lidí, je to obrovský biznis. Takhle celý ten podvod zvaný Green Deal, jo, to je v podstatě obrovský podvod, nic jiného, jo. Tak celý ten podvod je jenom udělaný k ožebračení Evropanů, zejména k ožebračení Evropanů. Jo, a bohužel já díky tomu, jak jsem říkal, co se teďka děje i v tom Německu a co se děje všude, protože ty Francouzi zanedbali údržbu jaderných elektráren, takže tam mají taky problémy. Jo. U nás se nic nestaví, jak vidíte, pořád se licituje, jestli se v Dukovanech postaví jeden blok nebo nepostaví. Přitom proto máme absolutně ideální předpoklady. Jo. Já bych vám tady začal povídat, co všechno my umíme, co všechno tady fungovalo, jo. A jaký bychom měli výhody, kdybychom to začali pořádně stavět, to jádro. My jsme byli velmoc ve výstavbě. My jsme si postavili víc jak 70%, vlastně víc jak 70% těch dvou jaderek jsme si stavili my vlastně s svýma firmama, ze svých zdrojů. Jo, to je jako ne, že tady Rosatom a já nevím něco malinko potom Westinghouse, ale to jsme si vlastně stavěli my, oni nám na to dávají pouze licence takzvané a další věci, ale to hlavní, vlastně to kdo jsme si dělali my, jo. A takže já osobně si myslím, že prostě my tady máme předpoklady pro to opravdu si tady v té elektřině prostě být velmoc,
Pořád tady ta šance je, pořád tady ta šance je, nesmíme si ji pustit, nesmíme připustit, aby ten Green Deal, který oni říkají, aby se to opravdu z toho stalo ten Black Deal, ať už z toho bude blackout, nebo jenom kvůli tomu, že nám to zaneřáďuje ovzduší, že nám tady bude, že budeme umírat na rakovinu plic díky tomu, že se tady pálí, co všechno hoří a podobně. Jo? A, takže bojujme. V plynu je to horší. Jo? Pokud se mě zeptáte ještě na plyn, tak tam samozřejmě, tam když hovoří třeba pan premiér o energetické soběstačnosti v oblasti plynu, tak já si myslím, že se budeme kupovat, od koho budeme chtít a za kolik budeme chtít, jo? Za jakou cenu budeme chtít. Tak mně to připadne jako, kdybych si šel koupit do Škodovky novou Škodovku, že jo? A teď si v té Škodovce tam viděl nějakou, já nevím co, ten Enyaq, nebo to, já nevím, jak se ty auta teď jmenují, a prostě to je jedno jako, tak něco Škodu Octavii, to je takový zavedený, to si všichni umíme představit. Prostě Škodu Octavii, teďka oni řeknou, stojí 700 tisíc a já řeknu, dobře, ale já tady máte 300 tisíc a je moje. Protože já jsem se svobodně rozhodnul, že si koupím za 300 tisíc. A buďte rádi, jsem se rozhodnul pro vás, protože jsem mohl jít vedle a mohl jsem si tam koupit Mercedesa, který stojí milion, já nevím, za 300 taky nebo za 400 tisíc. Jo, prostě tady to vůbec nefunguje. Ten plyn se vždycky k nám bude dovážet, čili my vždycky budeme na někom závislí. A jestli budeme závislí na absolutně nedemokratickém Kataru, jo, protože tam, co si budeme povídat, tam ty práva, že na to všechno ostatní je úplně jinde. Nebo jestli budeme záviset na absolutně agresivním státě zvaným Spojeným státy, kdy ty rozpoutají toho konfliktu, že se vám to nevede už na jednu A4, co oni rozpoutají agresivních válek po celém světě. A nebo jestli budeme závislí na Rusku, který teďka rozpoutal ten konflikt na té Ukrajině. Prostě já opravdu nevím, ale vždycky budeme na někom závislí. A samozřejmě Němci jsou pouze překupníci, protože ty žádný vlastní plyn nemají. Jo. Takže ty budou překupovat a samozřejmě nám to budou radostně s demokratizační přirážkou nadále přeprodávat. Jo. To znamená, v plynu prostě nebudeme energeticky bezpeční. Jediné, co můžeme udělat, a to teda jsme doporučili už té minulé vládě, jo, tehdy vládě pana Babiše, ano. Doufali jsme, že když přišla vláda pana Fialy, takže s tím něco udělá, protože se tvářili, jako, že budou mít zájem a všechno dáme do pořádku a teda. Nakonec se ukázalo, že tyhle ani netušejí, o čem je řeč, což tam ta aspoň tušila, to ten Karel Havlíčku byl aspoň schopný chlap, jo, který tomu rozuměl, byť nekonal. Jo. Ano, ano. Myslím, jako minister průmyslu a obchodu. Tak my jsme jednoznačně jsme tvrdili, že se musí koupit zásobníky. Že se musí koupit zásobníky, jo, protože ty zásobníky jsou důležitý, protože to je zaprvé strategická rezerva, čili v podstatě něco jako státní hmotné rezervy. A navíc do těch zásobníků se vejde tehdejší třetina spotřeby, dneska už je to téměř půlka spotřeby České republiky. Rozumíte? Takže do těch zásobníků, prostě když jsou zásobníky plný a jsou plný laciného plynu, tak se s tím dá potom i hýbat s cenou a se vším. Jo? Takže já jsem říkal, kupme ty zásobníky, navíc ty zásobníky tehdy nám nabízeli 6 zásobníků za cenu jednoho. Za cenu jednoho. Protože tehdy nám to nabízeli za 500 milionů euro, což je zhruba nějakých, já nevím, 12,5 miliardy českých korun teďka. A přitom já, když jsem stavěl ten jeden z těch zásobníků, já jsem teda stavěl 2 z nich, ale ten jeden, ten byl největší a největší, to byly ty Dolní Dunajovice, tak ty tehdy stály 1 miliardu 200 milionů korun československých, což je dneska nějakých 14 až 15 miliard korun českých. Jo, při té kupní síle. Ano, jasně. A my jsme to tehdy nekoupili. Dneska ještě říkám, když o tom někde diskutujeme, tak říkám ještě, je potřeba ještě k tomu vzít ten tranzit. Tranzitní plynovod, který vlastně je sice už okleštěný, protože jsme přišli o tu slovenskou část. Jo, navíc tam zlikvidovali nějaký kompresky a tak, ale přesto je to pořád ta lajna hlavní, která vede, říkám, z toho Lanžota na White House a nahoru na tu svatou Kateřinu, tak ten transitní plynovod, dneska se tomu jmenuje Network Gas a je to silně předlužený, je tam vnitřní duch kolem, já nevím, nějakých 25, asi 30 miliard korun českých, které tam vytvořili ty majitelé, protože oni z toho dotují totiž, oni z toho dotují kanadský a německý důchodce.
Jo, což samozřejmě naši důchodci můžou jenom tiše závidět nebo hořekovat, jo, protože se to postavilo za naše peníze, ano, za ano, peníze ano. českých důchodců, za peníze lidí, kteří na to dávají daně a teďka z toho profitují jiní důchodci. Jo. Takže by to stát měl taky převzít, protože to je taky v podstatě součást strategického zásobování. Jo. To znamená elektřinu zachovat elektrárny, jo, postavit další blok, ale postavit ho za české ceny a nikoli za americké ceny, jak se někteří tady naši soudruzi teď chystají učinit, že jo, protože to je zase úplně jiný peníze. A jak říká jeden můj kamarád, já mu teda nevěřím, jo, on vždycky říká, víš, jako, když je to laciný, tak těch 20% je strašně málo. A když je to hrozně drahý, tak těch 20% už jim stačí. Jo? Nevím nikdy, koho ti myslel, ale prostě to takhle vždycky říká. Mně to tak přijde, jako, že tam na tom bohužel něco trošičku může být. Takže v tom plynu teda koupit ty zásobníky, koupit normálně nebo převzít ten předlužený Network Gas, jo, tu část toho českého tranzitu, to je fakt základ ty plynárenské soustavy, no a začít se k tomu chovat tak, aby lidi fakt platili maximálně 4 kačky za kilowatt hodinu, včetně všech poplatků a všeho, daní poplatků a všeho, a maximálně 10, při nejhorším 15 kaček za kubík plynu. Ne, jako teď jsem se koukal, pražská plynárenská teďka s výhodou nabízí, tuším, za 26 kaček kubík plynu, jo. To prostě opravdu je, to je no a jednu dobu víme, že to bylo ještě horší, jo. Ale já jsem se vás chtěl, pane Novecký, zeptat na jednu věc. Vy jste tady zmínil několikrát, ano, my jsme ušetřili plyn, protože nebyla zima. Ale teď si představte, že není vyloučeno přeci, že přijde zima, jako byla v 85. roce. Pamětníci si to ještě pamatují. To byly tady 30-stupňové mrazy a přes 20 stupňů přes den. A trvalo to 3 neděle v lednu, pak byl týden v obleva okolo 5-8 stupňů a pak to trvalo 14 dnů, tyhle veliký mrazy v únoru. A tehdy ještě tady ten plyn nebyl, takže tehdy ty kotle na to uhlí, no ty jeli dnem i noci. Já jsem sám chodil v noci přikládat, protože to byla strašná zima. Co bychom my dělali? Takhle, ten plyn už tehdy byl, protože první plynové bratrství se zprovozňoval někdy v nějakém roce, v kolikátým to bylo, v nějakém, já nevím, 65. nebo tak nějak, nechci kecat. No a ten tranzit se zprovozňoval 1,72 a 70 a od té doby se intenzivně plynofikovalo. Intenzivně, nebyl samozřejmě plyn. To postup nejdříve velký města, že jo, nejdříve ty spojnice těch měst, jo, protože ten systém toho svíti plynu byl nastavený úplně jinak, jo, tam vlastně chyběly ty páteřní plynovody. Ale dneska tady máme skoro 80 tisíc kilometrů plynovodu a přípojek. 80 tisíc kilometrů, to je úplně šílený. Jo. Takže jako dneska vlastně ten problém, který tady byl tehdy, jo, já vím, já si taky pamatuju, to bylo tuším 78. tehdy, kdy spadla ta teplota z těch plus 15 na minus 20. Ano, na Silvestra. Kdy tehdy, že jo, tak jak se v těch podnicích a doma, jak se tak jako různě slavilo, ten Silvestr byl teplý, tak zůstaly otevřený okna, ráno byly zamezly a popraskaný tepelný rozvody a všechno, že jo, protože jo, dokonce v nějakých domácnostech snad a někde ve fabrikách popraskaly vodovodní trubky, jo, že to opravdu tak šíleně vymezlo. No a tehdy nastupovala armáda a přece tehdy ještě jsme měli armádu, že jo, dneska máme takový expediční zborek malinký, že jo, o to dražší, ale jako spíš tak jako opravdu to by mohlo tak uhájit nějakou strč v Praze, možná chvilku. Já říkám, jo, že to je operetní armáda. No, takhle jo. Na operetu si člověk rád zaplatí, když je to hezká opereta, ale tohle teda i ta jejich principálka za moc se nestojí při vší úctě. Takže já prostě to vidím tak, že tehdy opravdu
tehdy opravdu prostě byl problém a ta armáda musela jít a musela rozbíjet, jo, tehdy se šramovali na těch vagónech to zmrzlují, aby ty elektrárny jeli, jo. Ano, ano. A teplárny. Tehdy to opravdu bylo dost napjatý, ale to u toho plynu není, ten plyn prostě tady je a ten jde pořád, rozumíte? No to ale je on nebude, když přijde zima, spoužu, pane... Je to čistý a jde to pořád. Ale když ale... nebude, když přijde velká zima, tak ho bude nedostatek, protože ty zásobníky se vyprázdní přeci. Když přijde taková nevelká zima, tak se musí topit mnohem víc. Co pak? No, tak ty Němci samozřejmě udělají to, že nám ten plyn nepustí, že si ho spotřebují sami logicky. Tak, ano, ano. No. A co budeme dělat my tady? Pane Kapale, když vám to ukázali, když si vzpomeňte, když tady byla ta epidemie, to, takzvaná epidemie, že jo, on to byl biologický útok, že jo. Ten covid, jo? Ano, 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 tak si ano. Vemte, tady byl covid, tak si vemte, jak to dopadlo. Přišli do Německa, protože tam byly velkosklady, kde se třídili to zdravotnický zboží, který chodilo ať už z Číny, já nevím, odkaď vode všechno to chodilo, se přiznám to i nevím, já v té oblasti nejsem odborník, ale co vím, co mě říkali lidi z branže, tak oni tam normálně prostě zabavili i to, co bylo úplně někoho jiného, ano, bylo to v celním skladu. Ano, ano, přesně já tak. Rušky a respirátor. A oni to klidně sebrali, protože to potřebovali pro svý lidi. To je říkali, se ty ostatní Evropani s prominutím, víte, co myslím. Ano, ano. To přišlo do loděma do Hamburku a oni to tam zabavili s tím, že mají nějaký zákon, že při nedostatku co zabavujou. Takže zabavili český, slovenský, rakouský, nebo co, myslím, a dánský a Italům, ano, ano. Takže to zabavovali, takže s tím plynem by udělali to sami. Ale co bychom tady dělali my? O tom vůbec nepochybujte. O tom vůbec nepochybujte. To udělají, udělají to, a nebo udělají ještě další věc, kterou se chystají už udělat, to teda bohužel bylo víceméně oficiálně, že teda by nám to dodali, aby jako ty naši nemocní v těch, třeba v těch nemocnicích úplně nezmezli, jo, aby prostě nám jako nějaká infrastruktura fungovala, a s tím, že samozřejmě zaplatíme nejenom nekřesťanskou cenu, ale musíme zaplatit ještě ušlej zisk jejich fabrikám, který tím pádem nebudou moc vyrábět. Jak známo, tak zisk německých fabrik je násobný od zisku českých fabrik, protože my tady jsme jenom jako provincie, jenom jako montovna, takže my tady vlastně vyrábíme s nejmenší přidanou hodnotou ty nejhorší, nejméně ekologické věci, protože finální výrobky pak si i v té, když se vzpomínal to, ty automobilky, tak kromě Škodovky, že jo, si ty finální věci pak dělají ty Němci sami, že jo, si to montujou a prodávají finální výrobek, kde je už potom zajímavý zisk na tom, když to, co si budeme povídat u těch jednotlivých dílů, tam ten zisk je minimální. Ano, přesně tak, my jsme kolonie, jako kolonie se, jako ke kolonii se k nám chovají. Takže proto pokud my s tím něco neuděláme a přijde opravdu, opravdu ošklivá zima, tak tady ty dva svetry, co nám radila paní Pekarová, nepomůžou. No, já si myslím, že pak jako opravdu ten, kdo bude mít nějaký uhlí, nějaký dřevo, jo, tak to prostě bude, tak to prostě bude pálit a bude žít, no, ty ostatní budou mít trošičku smůlu, no, to je ta představa třeba, když jako nepojedou teplárny potom, tak jako jak si někdo představuje, že v panelákách si všichni zapnou přímo topinu, tak samozřejmě jim spadne síť a myslím si, že protože tam to ani neto ani dimenzovaný, myslím si, že jim vyhoří rozvody. Jo. Pokud tam vše budou mít v mědi, pokud je budou mít hojníku, tak to vyhoří samozřejmě, ale i ty mědněny už jsou schopný vyhořet při tom enormním přetížení. Že jo. Ano. Ale ono by nestačilo, pane Noveský, i to, vůbec ty velké města jsou veliký problém. Ono by, vy jste tam hovořil o tom, o té letice, že by, pokud se to opravdu všechno zruší, že tady nebudeme mít ani elektriku pořádně a že hrozí blackouty. Já si neumím představit, co by se dělo v Praze a ve velkých městech, kdyby přišel takový blackout, který by trval týden. Tak já vám doporučím. Přečtěte si knížku Ondřeje Neffa Tma. Neznám, neznám. Ondřej Neff. Ondřej, já vám ji pošlu mailem, když tak, jestli chcete. Budu rád, tak můžete... No,
Ondřej Neff napsal v roce 97, tuším, pozor, v roce 1997, napsal knihu Tma, která popisuje velmi precizně dlouhodobý blackout, velmi precizně, fakt dlouhodobý blackout. A já, když jsem to diskutoval s odborníkama na přežití a s dalšíma lidma, se kterými řešíme ty energetické věci, jo, i s těma, i s tou skupinou těch takzvaných preperů, jo, to jsou ty lidé, kteří prostě chtějí za každou cenu přežít, jo, a kteří jsou schopni si vybudovat, anebo mají vybudovaný dokonce nějaký, řekl bych, opevněný sídla, jsou vyzbrojení, mají tam zásoby potravin prostě, takže až tenhle stát se položí, tak aby oni přežili, jo. Tak když jsem to s nima se všema diskutoval, tak oni říkali, že opravdu je to velmi naturalisticky a velmi reálně napsaný. Je tam jediná věc v tom, že on, ten Ondřej Neff to pojal jako sci-fi v tom, že ten blackout nastane okamžitě, že prostě ta elektřina přestane jakoby fungovat jako elektřina. Ano, no, ano, ve finále to jakoby pomalejší náběh. Když vám vypadnou ty hlavní zdroje, tak vám ještě někde pojedou ty diesel agregáty. Ano, jo, ty, jo, někde budou ještě svítit, někdo má třeba tu baterku, jo, nebo má doma nějaký generátor, tak si bude chvilku svítit, jo, a tak dál, ale prostě bohužel je to velmi věrně tam popsaný. Já vám to pak pošlu, pane Kapale, jo, ale schvál, to fakt stojí za přečtení. To je jako opravdu, ale jinak, jako, je to napasovaný na českou kotlinu, takže je tam prezident Klaus, nebo předseda vlády Klaus, prezident Havel ještě psaný, jenom 97. Jasně, rok. Jasně, jasně. Jinak o těch preperech hovoří a píše pan Aleš Přichystálek, chodí k nám taky ano, do rádia. Znám, a znám pokud ho, vám Aleš to, je velmi chytrý chlap. No. Ano, ano, pokud vám to, pane Noveský, vyjde a přijedete 17. června do Kamenných Žehrovic mám to na tady náš napsaný. sraz, Teď, no. tak tam pan Aleš Přichystál bude. Taky. Jo, super, tak toho já tu vidím, to jsem ho strašně dlouho neviděl. No, tak ten myslí, že tam bude a můžeme si tam s lidmi popovídat. Tak další věc, která by mě ještě zajímala, co se týče té energetiky, ale ve spojení s ekonomikou. Jestliže ty ceny jsou takové tak vysoké, té energie, ty elektrické, tak je to kvůli tomu, že jsme v Lipské burze, prodáváme tam lacinou elektriku, draze to kupujeme. Pane Noveský, co pak tato vláda nedokáže vystoupit jednostranně okamžitě z té Lipské burzy, aby ale nevydělávali Němci, ale posílat ty peníze, nebo aby se tady těm lidem účtovali peníze, které by mohli zaplatit? Pane Kapale, tam je zásadní problém. Zásadní problém je v tom, že na té Lipské burze se prakticky nic moc neobchoduje. Tam se pouze vytvářejí spekulativní ceny, podle kterých se potom dělají bilaterální smlouvy tady v rámci toho. Navíc ta elektřina od nás vůbec neodchází. Ono totiž, jak jsem říkal, elektřina se nedá skladovat. To, co se teď vyrobí, tak se teď musí spotřebovat. To je jasné. Teď musí spotřebovat. To znamená, já to řeknu v nějakých jednotkách, jo, ať mě nikdo nechytá, protože ona ta cena, lítá, jo, spotová. Ale řekněme, někdo teďka si vyrobí tady někdo v České republice, nebudu říkat, jestli je to ČES, nebo EPH, jo, nebo Seven, jo, prostě já nebudu teďka nikoho jmenovat, ale prostě někdo si tady vyrobí jednu kilowatt hodinu za nějakých 30 jednotek. Jo? Teďka ji vyrobil. A ta se musí teďka spotřebovat. Jo? Ale on přitom tuhle tu elektřinu, kterou teďka vyrobí, tak současně ji teďka prodává na rok 2024 nebo 2025 za 100 jednotek. A přitom ta elektřina neexistuje v tom roce 2024-2025. To víme, protože jako prostě nedá se skladovat. Teď se vyrobit, jo? A je současně, protože tu elektřinu musí, oni musí současně dodat, protože ta nemůže zůstat nikde ležet. Prostě jako plyn se může dát do zásobníku. Jo? Oblí se dá do sila. Jo? Já nevím, ingoty si naskládáte do skladu. Prostě to všechno se dá skladovat. Elektřinu nemůžete skladovat. Jo? To znamená, ta elektřina teďka se vyrobí za 30, za 100 ji prodávají za 2 roky dál, ale současně, protože teď s ní musíte svítit a oni teď musí spotřebovat, tak se současně za 300 jednotek teďka kupuje. A v tom je ten šílený podvod, v tom je tom jakoby odloženým tom, ano. V tom je ten šílený podvod a
na té burze se opravdu obchoduje minimum ty elektřiny. Opravdu zcela minimum. Jo? Dokonce to ví i tahle vláda, protože mám dopis od nejmenovaného ministra financí, jo, který by tomu měl rozumět zvlášť, protože to je elektrikář, jo? Tak od něho mám jasný dopis, že opravdu ta elektřina, že to oni vědí, jako majoritní vlastník ČEZu to vědí, že ta elektřina prostě se obchoduje na burze minimálně. A když jsme teda u toho ČEZu, jo, tak jako mě by zajímalo opravdu, kdo vymýšlí takový nesmysl, jako že ČEZ musí být 100% státní, jo, protože ČEZ vůbec nemusí být státní, abych vůbec z toho nevytěsňoval ty minoritní akcionáře. Já bych pouze u ČEZu chtěl, aby fungovaly zákony. Jo? Protože existuje tady pořád u nás zákon, tu je tuším 526 z roku 1990. Z roku 1990. Je to zákon o cenách a ten funguje. A když si vezmu ještě starý energetický zákon, protože ta 548 z roku 2000, to je šílený zákon, jo, úplně nesmyslný, tam se vnořili ty obchodníci, kteří vůbec nic nemají. Jo. Tady si vezmete cestu elektřiny. Tu elektřinu vy vyrobíte v elektriárně. Jo? Příklad, ona se může vyrobit i jinde, jo? Ale v elektriárně si vyrobíte, jo? Tu elektřinu. Jde to do Čepsky, to je ta česká přenosová, to jsou takový ty obrovský stožáry, jo, kde je to 400 napětí a 200 kW a 400 kW, jo. Kilovolt, já už taky, já jsem se zamyslel, takže kilovolt, jo. A normálně to jde tou přenosovou soustavou, to jde do distribučních sítí, jo. Jde to do distribučních sítí a v distribučních sítích, jo, na ně jsou připojeny už ty jednotlivý odběratelé. Hmm. Jo. Takže a ty elektroměry, které vy máte třeba doma, tak ty vždycky patří nějakému distributorovi. Jo. To vždycky prostě, jo, nějaký distributor. To znamená, já tam nikde nevidím na té cestě obchodníka. Vy ho tam někdy vidíte? Já taky ne, já tomu nerozumím. Ten obchodník má pouze počítač a účty. Ten nemá nic jiného. A přejevá peníze. Taky když potom Bohemia Energy třeba se rozhodla ze dne na den, že prostě skončí, tak skončila, že jo? Protože vlastně co? Oni měli pár účtů, pár počítačů, oni teda měli samozřejmě nějaký budovy, nějaký ensemble, ale obyčejně ten obchodník prostě nic nemá, jo? Ta výroba té elektřiny je v elektrárnách, to je majetek, to je hmotný. Pak máte tu Čepsku, jo? To je těch 400 kV nebo těch 220 kV, jo? Nějaký ty rozvodny a tak, jo? To je taky hmotný, tím to prostě ta elektřina proudí, jo? Pak máte ty distribuční sítě, to je taky hmotný, to jsou ty dráty, co vidíte, máte i na ulicích, že jo? Venku v polích máte nějaký 22, jo, 20 kV a podobně, jo. Možná stovkový, ale prostě to všechno je hmotný. Pak to jde k vám do baráku a tam zase vidíte, máte tam ten elektroměr. Zase je to hmotný a na tom se to měří. Jo? Ale my jsme do toho museli vazit toho obchodníka, aby se mohl zlegalizovat ten podvod s tím odloženým tím, protože jako není důvod, aby elektřina, která se teď vyrobí a teď spotřebuje, tak aby se přeprodávala a překupovala. To je technický nesmysl. Jo? A v tom zákoně, který vlastně tehdy byl z roku 94, to byl vlastně ten první energetický zákon, tak ten jasně říkal, že držitelé autorizace, tehdy to byla autorizace, dneska jsou to tzv. Licence. Jo? A to byla autorizace, že podléhají státní regulaci. A ta regulace, to bylo ovlivňování výkonu autorizované činnosti s ohledem na nové investice. To znamená, když vám někdo říká, že se musí teďka platit víc, protože se bude stavět třeba ten blok v Dukovanech, jo. Blbost. Protože říkají nové investice, ale to musí proběhnout ty investice, aby se to mohlo započítávat do ty ceny, jo. Do nové investice do zdrojů liniových zařízení za účelem nahrazení konkurenčního prostředí, protože tady konkurenční prostředí prostě není a nebude. Toho je prostě statek, u kterého není konkurenční prostředí. Protože i ty obchodníci to všichni nakupují, jenom tu elektřinu, která se tady vyrobí a nemají možnost to vodinu nakoupit. Jo.
Tak, pane Novecký, vlastně, máme 20. no, hodinu, teďka no, máme pardon, čtvrt hodinku na přestávku, pouštíme nějaký pěkný písničky a já, vážení posluchači, vám přečtu číslo, telefonní číslo do studia Beta, ono je známé, ale raději to přečtu, 731 720 756 a můžete už teď psát SMS-kami dotazy na pana inženýra Noveského a ve čtvrt na 9 si budeme s panem Noveským povídat dál a vy budete moct volat i přímo do vysílání na uvedené číslo. Pane inženýre, zůstaňte připojený a ve čtvrt na 9 se zase těším na slyšenou. Super, díky moc. Je po přestávce a já volám pana Ivana Noveského. Pane inženýre, slyšíme se. Ano, já vás zdravím, dobrý den ještě jednou. Já vás taky ještě jednou zdravím, dobrý den. A podíváme se, jestli přišly nějaké otázky. Ne, zatím nepřišly, tak si budeme povídat dál. Pane Noveský, já jsem se někdy dočetl, že některé plynové spotřebiče, když se bude používat ten plyn z těch zásobníků, ten skapalněný, takže se budou muset nějakým způsobem přetryskovávat, protože ten plyn bude trochu jiný. Jo. Tak já jsem si říkal, tak do prčice práce, to znamená kotle, karmy, sporáky, to se bude muset přetryskovávat, nebo jak to se s tím plynem je? A jak je to s výhřevností toho plynu? Pane Kapale, takhle, zcela otevřeně, ten problém, který zmiňujete, ten v podstatě nastal trošku z jiného důvodu. V tom plynu v nějakých dodávkách, nevíme, jestli to byla, že to opravdu byl originál ze státu LNG, kde teda se to těží takovým, řekl bych, velmi ekologicky neurovalým způsobem, tím frakováním nebo štěpením, jo, což tak trošku připomíná, jak se u nás těžil uran, že jo, kyselinováním, že jo, jak se pouštěla se kyselina do země a to rozpouštěla toho, takže to je šíleně neekologický, takže ten plyn je opravdu špinavý, ale podle mých informací už to tak neplatí a byla to jenom v podstatě nějaká jedna dodávka nebo prostě nějak to tam vniklo, snaha byla to hodit na nory, na ten norský plyn, ale ten norský plyn tyhle problémy neměl, bylo to opravdu z toho LNG a zřejmě z toho amerického. Zřejmě, já nevím, nemám v ruce rozbory, jo. Zase bez těch rozborů se těžko takhle dává kategorický soud. Ale v každém případě přetryskování nehrozí, protože ten plyn má zhruba stejné vlastnosti, jako měl. To není jako když se dělá u nás právě v České republice ta záměna, kterou já jsem tehdy vlastně vzpomínal, že vlastně se tady začal rozvádět zemní plyn a že předtím tady byl svítí plyn. Předtím vlastně každé větší město mělo svoji plynárnu, kde se ten plyn vyráběl. Byl to svítí plyn, který se vyráběl z uhlí, jo, tehdy. Ano, ano. A to byla taková, který šel nejenom ten svítí plyn, ale čpavek a spousta dalších chemických věcí. Ale ten plyn, ten svítí plyn, ten měl výrazně nižší výhřevnost a byl trošku mokrý, navíc jo, byl takový vlhčí, jak se takhle vyrábělo. Takže tam nastaly dva problémy. Jeden problém byl, že se museli přetryskovat kotle, jo, museli se dávat menší trysky. Tam se opravdu to muselo měnit, jo, tam opravdu se ty trysky museli měnit nebo přetryskovat, jo. Prostě tam to bylo potřeba. Druhý problém byl v tom, že tam, kde byly montované spoje, to znamená šroubované instalačky, tak tam je normálně konopí, který je v podstatě napouštěný fermeží a ono to vysychalo. Jo, to znamená, že od té doby se taky museli se taky dělat svařované spoje. Jo, předtím, když se přišlo ještě na polyetylen a tohle, tak se tehdy z té oceli musel dělat svařovaný spoj, aby to prostě nebyl šroubový, aby to nevysychalo. Ale to teďka nehrozí. Teďka tady byl fakt ten problém jenom s tím znečištěním a jinak ten plyn je v zásadě stejný. Ona navíc je to stejně vždycky směska, jo. Protože ono, když se potom podíváte, tak ono vlastně třeba do Německa, když se vezmu nějaký den, jo, zhruba, já nevím, zase vezmu třeba toho 16. května, jo. Takže
Tam vlastně z toho severního moře šlo do Německa nějakých 114 milionů kubíků. To je vždycky za den, jo? Jak jsem říkal, že ano, ano. Z toho z té Ukrajiny to šlo necelých 40 milionů, tak tady šlo nějakých 114 milionů kubíků. Z Holandska tam šlo 72 milionů kubíků do Německa a z Belgie 74 milionů kubíků. Jo? A ono se ten plyn vždycky v tom potrubí stejně smíchá. Jo? Mm-hmm. To znamená, že tam je to vždycky určitá směska, která by měla mít zhruba nějaký parametry v nějakých určitých mezích. A ty parametry u toho zemního plynu, ať je z LNG, nebo ať je z Norska, tam byl většinou takový trošku výhřevnější, jak se to prostě vždycky nějak vyrovnává, takže by to měla být standardní kvalita. Tady se není potřeba obávat, že by bylo potřeba přetryskovávat. Tady fakt byl problém v té čistotě a to byla chvilka. A paradoxně to bylo nejvíc na severní Moravě, kde jsme nechápali, jak to mohlo být, protože to je paradoxně od toho Německa nejdál, že jo. Tak, další otázka, na kterou mám na vás. Já jsem nedávno četl takovou reklamu. Firma nabízela lidem ohromné zásobníky na propambutan s tím, že se tady vyrábí propambután. Já mám dojem, že se vyrábí z koksu, ale nejsem odborník, takže... Ne. Ten se vyrábí z ropy. To je jeden produkt destilace ropy. Aha. A takže oni říkali, že když tady nebude ten ruský špatný nedemokratický plyn a bude tady nedostatek toho LNG plynu, tak aby si lidi předělávali na ty ohromné nádrže, že tam přijde cisterna, natlakuje jim to tam na ten propanbutan. A to znamená, že jestliže tady bude nedostatek ropy, tak nebude, tak nebude ani propanbutan, že jo? No jasně. No. Víte, takhle, já se přiznám, že jako ten propanbutan, my jsme byli zvyklí v totalitě byla spousta propanbutanových vařičů. Ano. Jo, my jsme tehdy měli v Hustopeči u Brna, jsme měli jako Jihomoravská plynárna náš závod, který se jmenoval Plynokov, kde se vyráběly bomby propanbutanové a kde se současně vyráběly vařiče, jmenovali se tuším Palavan, tehdy Palavan se to jmenoval, to je to kousek od Palavy, ty Hustopeče, takže Palavan. Jo? Takže jako lidi na ten propan byli celkem zvyklí a upřímně řečeno, pak se to i po evoluci trošku jako rozmohlo, že se začaly se kupovat ty velký několika kubíkový nádrže, který si člověk může postavit na zahradu a to má fakt tu výhodu, ale zase nevýhodu, že jo? Výhoda byla v tom, že když vám to přivezli a naplnili vám tu nádrž, tak vy jste tam prostě měli jistotu, že ten plyn pořád máte. Ano. Ovšem, když ho přivezli. Jo? A pravda je ta, že jako zase, a to máte v tom pravdu, že vlastně se dá použít, že se může prostě, že se, já nevím, ve Slovnaftu třeba v Bratislavě, že jo, kde se to, nebo já nevím, u nás někde v Neratovicích, nebo někde nahoře, jo, prostě se dá vlastně ta závadná ruská ropa, že jo, která je závadná, myslím, jako ideologicky, ano, tak se z ní dá udělat čistý, ideologicky vyčištěný propanbutan. To je stejně jak s tím plynem a tak, prostě je to, má to něco do sebe, jo. Má to něco do sebe a jako pokud někdo má třeba nějaký provoz, kde opravdu ví, že prostě musí mít jistotu, že kdyby ten plyn náhodou přestal foukat, tak jako má to, anebo tam není k tomu natažený plynovod třeba, jo. Protože ještě existuje spousta míst. Já jsem byl nehdy v jednom krásným velkým závodě, to je prostě chovatel kuřat, jo, obrovský závod. No a on tam měl, já jsem byl překvapený, on tam měl velký propanbutanový nádrže. Ano. Jo, a tam topil, případně chladil, protože ono paradoxně se to musí v létě fest chladit, jo, protože jak by to byl problém. Jo, to by ty kuřata by se udusily, by tam pochcípali. Jo, takže to má něco do sebe. To je jedna z alternativ, jo, jako někdo prostě přísáhá na tohle, někdo si nařeže dřevo, nechá si přivízt dřevo, někdo si nechá přivízt furu koksu, někdo si nechá přivízt furu uhlí, prostě Každý topí tím, čím mu vyhovuje, ať už ekonomicky, či podle možností, tak jo, protože ono ne všude je všechno dostupný a někdo musí topit elektrikou, protože prostě jinak to nejde.
No, a to je teda šíleně drahý, když pak tu elektriku a dálku vypínají, to byly ty HDOčka, jo, tak to třeba, to, se vyp, to už bylo za to tavit, jo, že se vypínaly, ty vlastně se nastavovaly třeba ty akumulační kamna, jo, nebo bojery se vlastně vypínaly a tím si chlapi na dispečingu regulovali tu síť. Ano, já vím, bojlery byly na takzvaný noční proud. No ale přitom se ještě dali vypnout na chvilku, že jo, on když potřeba, když mu to zrovna, tak to vypnul, jo, nebo naopak to se dokázali zapnout, jo, takže ono, s tím se dají dělat kouzla. Dneska paradoxně dochází k tomu, že když moc svítí, tak se dneska, jo, a je menší spotřeba, tak se dneska na dálku dají vypnout ty solární elektrárny. Jo. Lidi nevědí, ale to se normálně na dálku vypíná. Dneska každá ta elektrárna má, já teda, co jsem viděl, ty některé ty elektrárny, tak tam to nebylo skokově, jo? Že buď to je, může na 100%, 75%, 50%, 25%, nebo ji můžou úplně odpojit na dálku. A jak je to s těma větrníkama? Já jsem zase četl, už je to teda delší dobu, že jsme tady byli ani pár vteřin od masivního blackoutu s přepětí právě kvůli německým větrníkům, a že jenom díky rakouským a našim regulátorům, energetikům, se tomu zabránilo. Tak jak je to s těma větrníkama, když není potřeba tolik proudu a ono to zrovna fouká? Dá se to taky vypnout? Takhle, oni teoreticky se dají, protože ty vetrové se dají nastavovat. Jo? To je stejně jako u vetrových letadel, že ji můžete postavit do praporu, to znamená, aby kladal co nejmenší odpor, aby se co nejméně točila. Ale to je problém Německa, jo? To je problém těch takzvaných obnovitelných zdrojů. Já třeba fandím docela fotovoltaikám, když to někdo má, zvlášť těch jiných státech, tak to tam má, já tomu fandím, protože to sluníčko na tu zem dopadá, jo, navíc to nedělá krava, nezabíjí to ptáky, jo, nedělá to bordel se suchem, že by, kdyby se objevovaly pruhy suchý země, jako v Německu, co dělají ty obrovský větrní parky, jo, dneska už to Německo vysychá, oni říkají, že je to oteplováním a ono je to to, že se tam dělá, že to tam prostě se míchá ten vzduch těch spodních a horních vrstev. Ty větrníky jsou prostě svinstvo. Navíc to dělá infrazvuky různý, lidi u toho nemůžou spát, což to, takže proto i v Německu, kde teda opravdu jako jsou ty ekošílenci nebo ekoteroristé, to je jedno, jak se to nazývá, ono je to též v podstatě, tak i v tom Německu stanovují minimální vzdálenost, jo. A spousta lidí už to dneska v Německu třeba nechce. A vemte si, že v tom Německu, když svítí a když fouká, ano, tak nastává ten problém, který jste říkal. On totiž blackout, spousta lidí si myslí, že blackout nastává, když elektřina není. Ale on je hodně, tak taky to vím. Ano. No samozřejmě, když ta elektřina není, když je větší spotřeba, než je výroba, tak je blackout. A když je zase o moc větší výroba, než je spotřeba, tak je taky blackout. Ano. Já říkám, prostě elektřina se musí fakt pořád držet, to, co se vyrobí, se musí teď hned spotřebovat, protože nějak je z toho problém. To je, na rozdíl od plynu, je to opravdu v tom třeba problém, jo? Protože vy můžete, plyn můžete skladovat, vy vodu můžete skladovat, na to máte vodojemy, že jo? Jo? Ano, ano. Ale prostě elektřinu nemůžete skladovat. Bohužel, ta dneska se nedá skladovat. Dneska máme tady v podstatě nějaký tři menší přečerpávací elektrárny, ale to není v podstatě skladování, to je v podstatě na pomáhá to vyrovnávat právě ty nepořádky v síti, jo, co to lidi znají asi dlouhý stráně, to je krásný dílo, opravdu jako opravdu moc hezký dílo, jo, ta přečerpávací elektrárna. Jo, pak je v Dalešicích, ta je pro účely Dukovan v podstatě postavená, no a pak je jedna, kterou nám tady nechal jako dědictví nějaký Adolf Hitler, jo, který si chtěl ve Štěchovicích stavět, nebo tam si postavili tu přečerpávačku, protože si tady u nás chtěli vyvíjet atomovou bombu, jo, protože si potřebovali to na výrobu těžké vody deutéria, když jim Angláni, tuším, že to byli Angličani, kteří jim vybombardovali v Norsku tu výrobnu, jo, tak oni si to chtěli postavit tehdy a udělali takovou přečerpávací elektrárnu ještě chovit. Jo. Takže
to tady máme, ale to prostě není nic z hlediska té výroby a toho je to jenom, že to pomáhá trošičku vyrovnávat, ale v podstatě to není nic, že by se to dalo skladovat. To znamená, jak říkám, elektřina, která se teď vyrobí, tak pokud ji někdo teďka prodává na rok 24-25, tak je to podvod na lidech, protože ta se musí teďka spotřebovat. Takže není důvod jí teď za stovku prodávat a za 300 hnedka kupovat, aby se s ní mohlo zrovna teď hned svítit. Máme tady nějaké dotazy. Tak no. Dobrý den, zdravím oba pány v rádiu. Chci se optat, jaký je záměr energetického průmyslu ve využívání vodíku? Má to nějaký potenciál? S pozdravem se ptá Jirka z Plzně. No, já se přiznám, co se týká vodíku, někteří v tom vidí obrovskou spásu a já se přiznám trošku v tom, jako mě chybí ten smysl. Jo, protože vy tam velmi energeticky náročně přeměníte normálně elektřinu na vodík, jo, uděláte tam elektrolýzou vody, prostě vytvoříte vodík. Ale potřeba elektřina zase, ano. Který zase potom pracně přeměňujete většinou na elektřinu. No. To znamená, tam jsou šílený trošku potvora, protože vodík, jak on má ty malé molekuly, tak ono to všude veze. No. A takže jsou tam i trošičku specifické bezpečnostní nároky, ale upřímně řečeno, já v tom vodíku nevidím žádnou budoucnost. Ani v automobilovém průmyslu? No, jako je nějaký jakoby důvod, jako upřímně řečeno, alternativní. Podívejte se, svého času bylo velmi ekonomicky zajímavý, když si auto jezdili na propan-butan. To ještě v totáči se pořizovalo. Ano, vím. Potom se to taky rozjelo, ale jako jezdí se na to dneska, někteří na to jezdí rádi, někomu toto. Zase máte problém, že vás tím nechtějí pouštět do pozemních garáží dneska, ano, protože ten propan, on teče po zemi, když teče a je teda nebezpečný, i když já osobně jsem toho názoru podle těch zkušenostech, co mám, že ten auto na propan butan je mnohem méně nebezpečné než elektromobil. Jo? Protože ten propan butan se dá nějakým způsobem uhasit, dá se s tím něco dělat, když to s tím elektromobilem je to fakt problém potom. Jo? Takže já v tom vodíku nevidím jakoby budoucnost. Možná někdo řekne, že jsem jako konzervativec a zastaral, já prostě v tom nevidím nic, co by nám to jakoby přineslo. Když někdo říká, bude se vyrábět vodík a bude se sem vozit, jo, tak jako stejně, tak se může přivést ten propan butan, nebo se může, on totiž i ten LNG, on většinou ta situace s LNG, s tím liquid natural gas, jo, to znamená tím skapalněným plynem, jo, který se musí udržovat při nějakých minus 152 stupních, jo. Tak to LNG vlastně se taky dá přivést v cisterně semka, jo. A dá se tady, jako někdo má třeba na zahradě tu propanbutanovou nádrž, tak si může klidně udělat i nádrž na LNG, to jako teoreticky taky jde, jo. Ale zase jsou s tím další starosti, protože to musíte chladit, že jo, abyste to držel při tom, takže to je zase další, jo. Takže ono všechno má svoje, ale vždycky se člověk na to musí koukat ekonomicky a ono se to většinou, když je to zajímavý, tak se to prosadí. Jako se prosadili diesely, tak jako skončily elektromobily, jo, tehdy. To si vemte, že první elektromobily tady byly někdy v roce 1890, tak nějak kolem toho roku. Dokonce někdy kolem roku 1900, tehdy nejrychlejší auto, který přesáhl 100 km rychlost, byl elektromobil. Ano. Ano, a já jsem viděl fotografie Forda T z roku 1911 a byl to elektromobil a byly tam právě tyhle ty T-čka, ty Fordy T-čka, jak byly s hadicema u nabíjecích stanic. Jo? A jako slepá ulička se toho potom zbavili a dneska se k tomu vracíme. Takže no zase, dneska jdeme do další slepý uličky, jak jste říkal, že pokud jsou ty strážníci, když si nějaký šílenec chudák koupí elektromobil a bydlí v paneláku a chce to, jo, já si neukážu představit, jak někdo třeba z 10. patra si bude natahovat šňůru dolů, aby si nabíjel elektromobil, to mě úplně děsí. Jo. No mě taky, no. Jo. Ještě, ale zase, co říkáte těm hybridům? Ty hybridy, já si myslím, že ty nejsou špatný, protože ty hybridy mají dojezd, já nevím, dneska nějakých 70 kilometrů a lidi, kteří jezdí jenom po městě do práce a zpátky, tak jim to vystačí a nemusí kupovat benzín.
Jo, ten hybrid to má. A navíc v tom městě opravdu to má i ten čistý provoz, jako jo, protože Ano, ta ano. elektrika opravdu takové, když to, tak to má čistý provoz, ale zase záleží, kde ho nabíjí, že jo. No, Jo, zase když má nabíjí si. garáž doma, tak ze zásuvky. No a když se nabíjí ze zásuvky, tak to je zase to. Zase, akorát, že ty zplodiny z toho spalování nejsou v tom městě, ale jsou za tím městem, že jo. Ano, Když jsou v je to tom v tom třeba měhníku. Ano, v tom ano. milníku, přesně, jo. To je jako, jo, jinak ty hybridy, jo, hele, jako každý z těchto pohonů má něco do sebe. Já jako si myslím, že jako jo, já jako já tu toho vodíku říkám, to nevidím jako žádný přínos ekonomický ani jiný, jako, ale třeba se to někdy časem ještě prosadí. Třeba se ten vodík tak zlevní, i když si nedokážu představit jak, jo, protože to jako zase to nemá smysl, jo. Takže hybridy, jo, auta na propan-butan se taky nějak prosadí a pořád jezdí, pořád si to Ano, já lidi do mám toho kamaráda, dávají. který jezdí už od, jak říkám, 30 let, přes 30 let ještě za minulého režimu si dal udělat auto na propan butan a teďka si, když si koupil nový, tak si to zase nechal předělat na propan butan a jezdí na propan butan a je s tím spokojený, Přesně tak. ale já bych to nechtěl, já bych se toho bál. Takové na rovinu. Nemusíte se toho bát, když to neskladuje, když to nemáte v podzemní garáži, když to nedáváte, když třeba parkujete venku a když se dělá pořádný servis. Ono, ale všechno je, každá technika chce svoje. Pokud se to řádně servisuje, řádně udržuje a ty chlapi to umějí, jo, co dělají s tím propanbutanem a dokonce existují auta, že třeba i ty dáčky, myslím ty dáčie, ježiš, ty SUVčka, jo, tak ty Duster, dáčie, duster. no Duster, jo, Ano. no, že třeba i ty Dustry a jiný ty ještě dáčie, že oni už je přímo z fabriky dodávají ve verzi s propanbutanem, jako jo. Takže ono poprvé jako když si to lidi kupují, to je právě ta, a nejsou dotovaný, jo. Prostě když si to ten trh, v tomhle tom případě já jsem hlasuju pro, říkal, trh si řekne, v tomhle případě fakt ten trh funguje. Taky vidíte, že elektromobily, když nejsou dotovaný, tak si to koupí pár nějakých jakoby rádoby ekologů Ano, a ano, Kupují si to lidi většinou, že je to jenom dotovaný. Když se potom ano. zastaví dotace, jako teď myslím v Německu to taky zastaví, tak najednou nastal obrovský propad, že jo. V Holandsku třeba způsobila ta nucená elektromobilita to, že tam stárne vozový park a že tam stoupla cena Ano. ojetin a stoupilo tam obrovským způsobem procento koupě nových ojetin, jo. Jo, jako myslím teda o jetin, který se od někač přitáhnou, jo, v tom Holandsku. Je to. Dříve si to obměňovali ten park, prostě, když to dneska vlastně se tam vytváří, je to antiekologické opatření, ta Ano, nucená je elektromobilita přesně je tak. antiekologické opatření, Přesně. protože každý, kdo má auto, tak teďka si ho bude šetřit, protože ví, že proč by si měl kupovat, já nevím, dvakrát tak drahý elektromobil, zvlášť, když ví, že s ním téměř nikam nedojede, No jo, zkuste je právě. do Chorvatska s elektromobilem, jo. Ano. Já teda, co říkají někteří kamarádi, jo, já se přiznám, já elektromobilu nefandím, hybridem jsem chvilku jezdil, nebo to špatné ježdění, a jako když to někomu vyhovuje, já jezdím radši nafťákem, jo, protože to je ekologický auto, jo, navíc tady v tom je to AdBlue a tak, takže to opravdu z toho vůbec nic nejde, to je absolutně čistý. Jo, takže já jako si myslím, že prostě každý to má svoji logiku. Ale říkám, ty chlapi, co s tím měli do toho, jo, na ten jadr, nebo tak, tak říkali šílený, šílený, Já jsem to šílený. četl A reportáž člověk se mu šílený, dívá ano. po krásách, ale pořád se dívá, jak mu ubejvá kapacita, a pořád se kouká, kde by si to zkusil dobít, jo, ale prostě dělá se z toho hororová záležitost. U toho dieselu nebo u toho benzínu, nebo když máte ten hybrid, že jo, tak prostě si zastavíte u pumpy, kde chcete, že jo, za těch 5 minut máte natankováno, Ano, zaplaceno, ano, jdete ano. dál, že jo. Víte, Teď jsem viděl pane. nějakou studii, to bylo zajímavé, teď jsem viděl nějakou studii, dělal nějaký Němec, oni ty Němci, to je zvláštní, oni jako mají docela, i některé ty jejich věci se nebojí, jo. Tak nějaká studie, která říkala, říkajte, kolik to bylo to číslo, že benzínová pumpa na nějaký dálnici, aby se dala nahradit stojanama, tak by tam muselo být 650 stojanů. A šílený příkon jako malého města. Ano, Si ano, to ano. musel natáhnout speciální prostě speciální přívod jako do malinkého města.
úplně úděsný. Tak to někdo spočítal a říká, že už z toho vychází opravdu ta debilita té elektromobilizace. Je to tak, ale já vám, jeden můj známý říkal, víš, jak poznáš v zimě na dálnici, že tam jde elektromobil, když se nepodíváš na tu značku? Já říkám, no nevím. On povídá, protože jede 80 a jede tam v kulichu a v rukavici. Protože oni šetřejí prej ty elektromobily, tu baterku, takže jezdí 80 a netopějí. Ne, vůbec v zimě netopí, protože to topení sežere hrozně moc ty baterky. To věřím. Takže to je, panečku, pohoda, já bych ten elektromotor nechtěl. Ale jdeme na další dotaz. Z toho jsou, pane Kapale, ty lidi jsou z toho zase otužili, možná to zase má tenhle ten efekt. Jo, možná, že jsou, ano, otužili a že nejsou tak marodní, třeba netrpějí na chřipky a na covid. třeba je to kvůli tomu udělané. Ano, třeba jo, já nevím. Tady mám dobrý dotaz. Vážení pánové, naše, ale i slovenské atomky jedou na ruské palivo. Opět se hovoří o Westinghouse a jeho tyčích, jež se kroutily a byly nepoužitelné. Myslíte, že se rozšíření atomek vůbec uskuteční? Rusy nechceme? A máte info o záporožské elektrárně? Díky vám, Vašek. No, takhle. Co se týká těch tyčí, tak naštěstí tady máme, pokud se nepletu, ještě i v dobách teďka embarga, tady přistávají 2 nebo 3 76 rušiny, které přivezejí dostatečnou zásobu tyčí, takže ČES by s tím měl vydržet minimálně 2 roky s těma ruskýma tyčema. To dělá firma 12, která má asi 70% trhu, jestli se nepletu, na celém světě. Ano. A oni to dělají nějak s Kazachama, já nevím, nebo s kým ještě, já se přiznám, toho nevím, já to jádro jsem nikdy moc jako, já jsem sice byl na dně jaderného reaktoru, jo, no, to se musím pochlubit, ale to samozřejmě bylo v době ještě, kdy tam nebylo žádný jádro, kdy se stavil Temelín, tak jsem Temelín na dně ty reaktorové jámy a bylo to velmi zajímavý, velkou opravdu monumentální stavba, jo. Já jsem stavil ty zásobníky, ale tohle zase bylo něco úplně jiného, takže tomu fandím, jo. Ale upřímně řečeno, z hlediska toho, tak já mám taky obavy. Já mám taky obavy, protože ty pokusy s tím palivem z toho Westinghouse nedopadly dobře. A co mě říkali chlapi z jádra, jako se elektrárně, tak tehdy to hrozilo takovým malým Černobylem. Jo. Ano, já jsem to četl dokonce, že se rozpadali. Ono se jim to sypalo, jako opravdu to nebylo dobrý. Jo. Neznám úplně detaily, protože to jako, ono to taky nebylo úplně všechno veřejně dostupný, že jo. No ale teďka udělají údajně nějakou soutěž, čezáci, takže udělají nějakou soutěž, nějaký výběrový řízení, takže potom za ty 2 roky nebo tak by měl začít asi ten Westinghouse dodávat. Tak já doufám, že do té doby padne vláda a začne se soutěžit podle technických podmínek a podle ceny a to asi dopadne jinak v tom případě. A k tomu se ale další otázka tady vztahuje. Ještě jedna zásadní otázka. Bez přímých smluv s Ruskem bude u nás někdy levno? A po druhá, obejde se Německo a Ukrajina bez ruských energií? Takhle. Co se týká, víte, bez ruských, já vám to řeknu úplně natvrdo. Mně je úplně jedno, jestli ten potrubní plyn nám se budou dodávat Němci, Rusové, Maďaři, Rakušani, Poláci. Pokud to budou dodávat za těch 6 kraček za kubík, jako to dodávají do toho, jako to dodávají třeba do toho Rakouska, nebo do Maďarska, tak ať nám to dodávají třeba, já nevím, z Angolii. Mně je to fakt úplně jedno. Jo? Rozumíte, já jsem energetik a často trošku právník, trošku ekonom. Takže mě je fakt úplně jedno, odkud to sem přijde, protože ten plyn stejně normální člověk to nepozná. Říkám, jako stejně jako nepoznáte zelenou energii, že by to mělo zelený ocásky, když si to nabíjíte nebo pouštíte doma něco na to, já nevím, chovanou konev nebo něco, tak stejně tak houby poznáte, odkud to prostě sem přichází, ten plyn. Jo, elektřinu tu máme svoji a co se týká těch tyčí, tak to jsem tady ten názor řekl, jo. A vemte si, byl tam ještě dotaz na tu záporskou elektrárnu. Já samozřejmě ty informace, v obě ty strany lžou, jak když dříve se říkalo, jak když jde právo tisku, dneska se říká, jak když premiér Fiala vysvětluje. Ano.
Takže to je bohužel problém, jo, obrovský problém. Jo. To mě strašně mrzí, že jsme to dospěli tak daleko. Ale tam jsem teda slyšel, že tam byl zase nějaký útok, tam už byl nějaký útok předtím na tu záporskou elektriánu, se ji snažili Ukrajinci dobít zpátky a teďka tam byl snad nějaký útok dronem zase, jestli se nepletu, a dokonce snad termobarickou bombou, což teda samozřejmě by mohlo udělat něco podobného, jako byl Černobyl. Oni ty Ukrajině s tím Černobylem ty zkušenosti mají a já snad, buď to jim to nevadí, anebo jsou, já tomu nerozumím. Prostě jaderná elektrárna je něco, na co se teda prostě střílet nemá. Nemá, prostě přesně tak. Nemá. Prostě to je, jo. Já se vždycky děsím, já třeba mám jako, já tady jsou ty názory na ty SMRky, jo, na ty malé reaktory, které by třeba měly vytápět města a tak, ale já když dneska vidím, dříve jsme byli fakt bezpeční, ještě 90. léta, ještě tak do toho roku, když jsme vlezli do té Unie, do toho NATO, tak jsme byli fakt tady velmi bezpečno a všechno, jo. Ale dneska, když vidím ty teroristy, jak jsou schopni leco se zde odpálit, tak člověk má strach. Pak je to nebezpečný, jo? Jako Dukovany, Temelín, to se ještě dá ochránit, jo? Jako opravdu tam zaprvé je to postavený, takže ty ochrany, ty, co vlastně je to, co, v čem je schovaný reaktor, takže by to mělo vydržet náraz do prvního letadla, jo? Opravdu jako ty sarkofágy jsou tak perfektně udělané, že by to mělo vydržet, jo? Ale když to budou ty malinký, tyhle ty, tak tam já nevím. Tam samozřejmě vždycky to riziko velký a navíc zvětší počet, nevím. Opravdu, počet cílů eventuálních, ano. No, ano. Jo. Dá se to hůř chránit a říkám, navíc jsme si řekli, nemáme armádu, jo, která by byla schopna to chránit, takže nevím. Jo. No a co se týká stavby, ještě tam byl dotaz, co se týká té stavby, jo, tak upřímně řečeno, jo, My máme, jestli se nepletu, nějakou licenci, co jsme si tehdy uzavřeli z Rusama na to stavění, jo. Takže ta licence tam nějakým způsobem byla, navíc v Dukovanech jsou připraveny základy na další bloky, jo. Takže tam jako, a v Temelíně myslím taky, jo, takže tam by to vůbec neměl být problém a to licenční ujednání, jestli to bylo někdy, kdy se to dělalo, to bylo se Sovětama tehdy někdy z roku 1982 o stavbě JNA nad v Temelínu, tam to mělo být 40 tisíc megawattů velký, jo, takzvaný ty reaktory VVR. Jo. Takže vlastně v podstatě tady jakoby to je všechno připravené, tady stačí to vysoutěžit, ale nesoutěžit to politicky a soutěžit to zase technicky, odborně, cenově. Jo? Já samozřejmě chápu, že někteří samozřejmě by rádi, kdyby ta cena byla jen 300 miliard a ne třeba 150 miliard, protože, jak říkal ten můj kamarád, jak jsem ho citoval v té první části toho rozhovoru, jakože z malého množství 20% je strašně málo, když to z velkého množství 20% už jako může některý uspokojit. Jo. Takže by se opravdu měly tyhle ty věci opravdu soutěžit na technické parametry, bezpečnostní parametry, jo, a cenu samozřejmě, protože cena je strašně důležitá. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer. Tady je Richard Sustí. Já bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Nebyl by ten vodík vlastně alternativou na ten přebytek energie? Když by koukalo, svítilo, tak by se vyrobil vodík, který by se potom mohl spotřebovat zase třeba v zimě. Já totiž nevím, jak se musí uchovávat, jestli jde třeba dlouhodobě skladovat někde, nebo jaký je problém se skladováním, jo. Ale že by tam ta energie zůstala jako ve velkým zachovaná. No. Tak jenom takový dotaz. Dobře, děkujem. Poslouchejte odpověď pana Noveského v rádiu. Děkuju. Dobrý den, pane Richarde Sustí. Samozřejmě vodík jde taky skladovat, jako, a říkám, tam jsou ty problémy, že ta konverze
Vlastně ta přeměna z toho, když ten vodík vyrábíte a pak vlastně to děláte zpátky, jak z toho máte velký ztráty, jo. To si myslím, že z toho pohledu jsou třeba lepší ty přečerpávačky, které navíc ještě pomáhají upravovat třeba i klima, protože to jsou v podstatě vodní nádrže, ze kterých se odpařuje voda, které vlastně zlepšují to mikroklima v té oblasti, jo. A samozřejmě ty nejdou dělat všude. Já třeba vím, že u nás existují vytipované lokality, to ještě tehdy tuším typoval snad ČES, že je tady vytipováno několik, já nevím, jestli jednotek, možná i desítek lokalit, kde by se to dalo postavit. Jo. Ten vodík u nás ho zase tolik nevzniká, jo, protože uvědomte si u nás, když se my teda exportujeme tu elektřinu, ale my jsme zatím exportér a u nás máme to, že tu elektřinu, kterou my tady vyrobíme, tak ty okolní státy radostně spotřebujou, protože my jsme exportovali v roce 2021 11 terawatt-hodin, byl čistý export, jo, protože tam je vždycky export, import, export, import a to saldo, to znamená opravdu ten export dělal v roce 2021 11 terawatt-hodin a v roce 2022 už to bylo 13,5 terawatt-hodiny, jo, čili my si tady zaneřáďujeme životní prostředí, protože většinou vyrábím, jak jsem říkal, z uhlí, ale přitom to vyvážíme, tu elektřinu. No. Takže u nás vlastně ta elektřina jakoby nezbývá, která by se dala na tohle využít. Jo? A v tom Německu, když mají ten problém, tak tam samozřejmě by to dělat mohli, a zase vždycky je to potom otázka ceny a otázka ceny asi v podstatě. Možná kapacity, když oni teď dokázali třeba tou stavbou těch terminálů, jo, myslím tím, tam musíte, že jo, oni přivezli hotový terminál, ty je zakotvili a musí na zemi vytvořit tomu infrastrukturu, která vlastně na to navazuje a připojení těch plynovodů k tomu, jo, protože tam se to vlastně regazifikuje, to LNG se musí ohřát a tím ohřevem se z toho zase stane zpátky plyn z té Plyn, kapaliny. ano. To znamená, oni to velmi rychle dokázali, takže já věřím tomu, že i třeba tyhle zásobníky by dokázali postavit, ale tím, že jim vypadlo teďka to jádro a chtějí se zbavovat i uhlí, a jak jsem říkal, jejich spotřeba je řádově dneska nějakých 500 terawatt hodin ročně a chtějí v tom roce 2030 mít nějakých 600 terawatt hodin, jo, čili o 100 terawatt hodin navíc, tak já si myslím, že jim ta elektřina moc zbývat nebude, i když Nebude. bude zrovna svítit a bude foukat. Tam v té otázce, tam ještě o té SMSky bylo na vás otázku, jestli se Německo a Ukrajina obejdou bez ruských zdrojů, bez ruských energií. To se přiznám, že neumím říct, neumím říct. Myslím si, že Ukrajina, ta byla jako z hlediska, která je na tom docela dobře. A samozřejmě ten plyn berou pořád, že jo? Ten plyn prostě navíc berou těžký miliony dolarů za to, že ten plyn pořád přes ně proudí Ano, celou tu ano, ano, dobu. ano, ano. Jo? Tak to, ten plyn teče a plyn teče, stejně tak jako teče ropa, že jo? Jo, prostě to funguje, protože to jsou peníze. Tam je to, zaplať pánbůh, že aspoň v něčem funguje opravdu zdravý rozum, čili že oni můžou po sobě střílet a na druhou stranu si přepravují a platí si, že jo? To je důležitý, jo? Protože tím pádem to jde do Evropy. Já nevím, Německo dneska v podstatě na tom ruském plynu závisí jenom na tom LNG, který teda, já nevím teďka přesně, kolik ho mají z Ruska, říkám, kolik ho mají oficiálně z Ruska, kolik ho mají oficiálně ze Spojených států, tedy i trošku neoficiálně z Ruska, protože tam se to přeprodávalo, kolik ho mají případně z Kataru, se kterým snad už uzavřeli smlouvu na 10 let, a případně s dalšíma, já nevím, jestli z Nigerii nebo s někým ještě. Přiznám se, nevím, tohle to nemůžu odpovědět. Ale samozřejmě Němci s tím mají problém, proto ten jejich premiér, bo kancléř, oni mají kancléře, že jo, ten kancléř Scholz a ten takový ten zelený šílenec Habeck, tak proto oni teďka stopli ten návrh zákona, který normálně od toho 1.24 chtěli zakázat instalaci plynových kotlů, že jo, mimo jo. Tady mám ještě dotaz z jiného ranku, že jsme na kousi otázku. Má soukromá fotovoltaická elektrárna výkon 9,8 údajně dostane do instalaci modrý kabel, aby mi ji mohl
ED, G, asi energeticky regulační úřad. To je bývalý E.ON, dneska firma EGD, to aha. Je vlastně nástupce E.ONu. Aha, no. Aby mi mohla EDG vypnout na dálku. A co na to právo na soukromý majetek? Moc díky za odpověď, ptá se Vašek. To je to, co jsem říkal, to jsou ty HDOčka. Já jsem teda nevěděl, že to dávají teďka i do malých, ale je to v každý velký solární elektrárně, to je uděláno a bez toho oni to nepustí a hlídají si, aby to fungovalo. Prostě když moc svítí, tak se to vypíná. Teďka u nás na Velikonocích tusím se vypíná ty elektrárny solární u nás. Jo? No ale co tady u těch soukromých? Tak to je jedno, to každá elektrárna někomu patří, vždycky je to soukromý. Ale já myslím na těch soukromých barákách, protože ten, když má přebytek, tak to taky prodává do sítě, že jo? Ale pane Kapale, tam je rozdíl pouze ve velikosti, protože ta velká elektrárna taky někomu patří, jo? Že to nemá na baráku, že to má na poli, nějakým brownfieldu nebo tak. Prostě je to vždycky do toho zásah. No a samozřejmě těch zásahů bude čím dál víc, čím víc se budeme zbavovat těch pevných zdrojů, to znamená těch uhelných elektráren a nedoplníme si ještě to jádro a budeme závislí na tomhle, tak tím se rozhazuje víc. Jo, když se podíváte na ty grafy, tak třeba my to ještě pořád máme vyrovnaný, protože to jádro to vyrábí v podstatě pořád stejně. Jo, tam se to nedá moc regulovat, jo, tam to moc nejde. Tam je průšvih, když vypadne vždycky nějaký blok, pak je problém, jo, pak se to musí rychle nahrazovat, ale ještě trošku se dají regulovat ty uhelné elektrárny, no ale potom je problém vlastně, že musíte to doplňovat, proto jsem říkal, musíte to doplňovat třeba těma přečerpávačkama v momentě, kdy prostě vám najednou se stane, že buď to máte přebytek elektřiny, protože ta přečerpávačka v tom momentě čerpá ze spodní nádrže na horní nádrž. A nebo máte málo elektřiny, tak se já to pustí. Říkám úplně, ono je to před pěti, pod pěti a tak dále, ale to prostě, nebo jí máte málo, tak potom zase naopak z té vrchní nádrže ta voda teče dolů a tím pohání tu Francisku, která je dole, a tím prostě se, to znamená, to je prostě bohužel prostě systém regulace, protože jinak by se ta soustava mohla rozpadnout. Ono teda navíc se to ještě reguluje v celé Evropě, je to propojený, takže někdy 6. ledna, tuším 2021, jsme vlastně jako Evropa unikli vofous celoevropskému blackoutu. Ano, vím o tom. Protože tehdy Francouzi měli neplánovaně odstávky jaderných elektráren, byla docela zima, a došlo k tomu, že vlastně ten západ měl málo elektřiny a východ měl přebytek, protože v tom Rumunsku a všude ty elektrárny jeli normálně. No a tehdy naštěstí v Chorvatsku ta rozvodná, jo, naštěstí zafungovala, jak měla. A když prostě se začaly, když ty frekvence přestaly se potkávat, abych to řekl obrazně, jo, tak ta rozvodna to rozpojila od sebe západ a východ Evropy. Jo. Než se to srovnalo, tak se to asi připojilo, ale tehdy, když se to rozpojilo, tak se zabránilo tomu blackoutu a pak začali říkat, že za to můžou Rakušani, ale Rakušani za to nemohli, protože Rakušani samozřejmě v ten moment okamžitě brali elektřinu od nás v obrovském množství, takže Rakousko drželo, my jsme taky okamžitě všechny naše elektrárny, abych to řekl obrazně, přiložili pod kotel. Němci taky prostě všichni zmobilizovali, co takhle bylo, tak to se nakonec podařilo, že se to podařilo udržet, jo, ale jako tyhle ty stavy samozřejmě jsou celkem dost běžný už v Německu, kde mě říkají kamarádi, kteří tam mají příbuzný, kteří tam jezdí dost často, tak říkají, že třeba v tom Bádensko-Württembersku, že jako tam ty takový ty dílčí blackouty jsou celkem běžný. Oni taky říkají, že se budou ty vypínat celý čtvrtí nebo dokonce i města, když bude potřeba, že jo? No, tak to je další průšvih, no. To vám potom ten elektromobil bude dost na houby, že jo? Přesně tak, ano. Jo? Tak to máte potom docela smůlu, no. Tak jedině si koupit vosla.
No, to já se obávám, že ty jsou dneska drahý, protože většinou jsou v politice, bohužel. No, ano. Pane Novecký, uteklo to jako voda. Máme 21. hodinu, takže budeme muset končit. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Věřím, že i za naše posluchače. No a těším se, že se 17. popovídáme a uvidíme v těch Kamenných Žehrovicích. Příčovek se asi neuvidíme, protože vím, že zatím není žádná pozvánka a zatím mám pocit, že tam ani ty organizátoři, a teď někdo to organizuje, že tam údajně ani odborníky nechtějí. No, Tak tam nevím. se určitě neuvidíme, protože já se tam taky nechystám. My jsme tam jezdili No. pravidelně, ale letos už tam nepojedeme. Aha, tak já právě nevím, já se, jako, mě to zajímalo, já jsem tam byl oni poprvé, bylo to zajímavé, jo, bylo tam celé takový to, ale přiznám se, nevím teďka, jak to tam bude vypadat. Tak se uvidíme toho 17. Já děkuju všem 17. v Kamenných posluchačům, kteří Žehrovicích. to se mnou vydrželi, já jsem někdy moc, moc rozvráčný, moc Ne, upovídaný, dobrý to bylo. snažím se to vždycky vysvětlovat tak, aby to bylo schůdný, aby to lidi pochopili, ty, co nejsou odborníci, protože takových těch odborných keců, to všichni známe, to jako samý cizí slovo a tak, aby tomu moc nikdo nerozuměl. Já se snažím to vždycky vysvětlovat tak, aby tomu porozuměl každý i já. A když tomu porozumím já, tak už tomu rozumí každý. Děkujeme moc. A rozuměl jsem tomu dokonce i já. Tak moc děkuji vám za váš čas a posluchačům a těším se teda se na slyšenou. Mějte se moc hezky. Taky, Dobrou mějte noc. se hezky, dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já udělám promo na zítřek, kdy tady od 19 hodin zase bude s dalšími informacemi válečný zpravodaj Milan Zadělák. Takže zítra od 19 hodin to bude zase z jiného ranku. Jak vidíte, snažíme se střídat témata, abychom byli co nejzajímavější. Takže to je jenom ta informace. A to je ode mne pro dnešek všechno a přeji vám krásnou dobrou noc.